Přeji vám pěkný večer. U mikrofonu Tomáš Obořil, Forex Trader, a vítám vás u mého nového videa. Twitter a eurodolar, to je to, co budeme dneska řešit. Elon Musk koupil kus Twitteru. Twitter odletěl z nějakých 39 dolarů za jednu akci Twitteru na nějakých, řekněme, 50 dolarů za jednu akci Twitteru. To všechno víme. Všichni komentátoři to samozřejmě včera komentovali, vycházeli o tom články, vycházeli o tom videa. A to už je ale pozdě, ne? Otázka samozřejmě je, jestli to šlo vidět dopředu. A ono to šlo vědět tak nějak dopředu, protože cena je v tomhle tom neuvěřitelná. Vlastně celá technická analýza je v tomhle tom neuvěřitelná, že mnohé momenty, které jsou takto významné a které mohou hodně pohnout s cenou a mohou tou cenou třeba takto ustřelit, tak vlastně hlásí kolikrát dopředu. Já vám chci dneska ukázat na Twitteru, co cena v posledních obdobích hlásila, protože ona mnohdy opravdu už některé věci tuší, některé věci ví, ač je to neuvěřitelné. Častokrát jsme fakt svědky třeba situací, které se teprve stanou, ale cena už na to byla připravená. Neuvěřitelné. Miluji technickou analýzu. A minimálně je technická analýza rychlejší než všichni analytici tohoto světa. OK, takže Twitter ustřelil a pojďme se na to podívat. Samozřejmě, že z hlediska H1 nic nevymyslíme, jo? Protože H1 se pohybovala v nějaké růstové struktuře a pak prostě break. A H4 se pohybovalo také v nějaké struktuře, která ale už tady trošku naznačovala nějaký support okolo 32 dolarů za jednu akci Twitteru. A pak se začala pohybovat výše a najednou break. A podle mě to, co to nejvíc naznačovalo, tak bylo Dčko a MN, takže měsíční time frame. Když se podíváme na Dčko, tak vlastně dne 24. února mám pocit, 24. února byly takové malé Vánoce, protože cena na Twitteru zahlásila buy. A bylo to v situaci, kdy cena se samozřejmě nejprve pohybovala směrem dolů, jak víme, bavili jsme se o tady tomto titulu třeba i na analýzách a já v uvozovkách bohužel, já jsem to za jinou cenu ale nechtěl, jsem cíloval na 27 dolarů za jednu akci Twitteru, kde jsem chtěl nakupovat. Cena ale se začala pohybovat u zhruba od té 31 směrem výše. Nezbývalo moc, ale nebudu tady dneska brečet, tohleto video má být pozitivní. A vlastně ten zárodek z hlediska technického v rámci Dčka, tak bylo to, že samozřejmě pohybovali jsme se teda směrem níže, a to bylo tak nějak jako i námi tady chtěné. Zakončili jsme formací, která udělala nejprve dole okolo 31 dolarů jednu nohu, potom udělala 24. druhý nohu druhou, potom naznačila, že vlastně dojde ke crashi tady toho potenciálního dvojitého dne, ale pak vlastně šla cestou klasiky. To znamená směrem nahoru a vlastně už toho vymetení, které já jsem si přál, ale někdy prostě máte jen to přání a nedojde k tomu, tak udělala tato cena cestu klasika. Následně došlo k výstřelu. To je 24.2. a vlastně, kdyby nám tahleta informace nestačila, tak když se podíváme na měsíční timeframe, tak uvidíme, nebo respektive musíme si jednu věc přijet, abychom uviděli, a to jsme vlastně na začátku března, respektive právě v tom daném únoru, tak toto dvojité dno ještě podpořila jedna věc. A ta věc bylo MACDčko, které když si tam dáme, tak tady byla neuvěřitelná a nádherná a divergence, sice trendová, čili SDIF, nebo Hidden Divergence, která byla prostě nádherná. A pokud jste také milovníky technické analýzy, tak toto vás musí totálně jakože dostávat. Takže nejenom, že Dčko hlásilo dvojité dno, dokonce se signálem a šlo cestou klasika, ale vlastně i v tu stejnou chvíli měsíční timeframe hlásil nádhernou SDIFku, takže trendovou divergenci. No a pak už teda potom všem, když už to bylo jasné v uvozovkách technicky, tak se do toho teprve naložil Elon Musk a koupil kus Twitteru. A nicméně ten příběh začínal opět technicky, takže je to krásné číst si o tom všem
o Elonovi, o tom, co koupil, kolik toho koupil, jak to všechno bylo, ale možná, že je lepší spíš se snažit vždycky znát ten příběh dopředu. Twitter, toto byl Twitter. Můžeme se podívat na eurodolara. To je taky takový zajímavý rebus, který samozřejmě v tuto chvíli je ze strany 100% komentátorů směrem short a tentokrát bych spíš souhlasil. Ono totiž tady je vidět, že vlastně z někdy začátku března je tady ten bod, kam všichni tak jako vzhlížíme. A to je také bod vlastně nějaké potenciální první nohy dna. A potenciální druhý bod, který by mohl být druhou nohou dna. Já vám ale řeknu, co bych si spíš přál, nebo co spíš jakoby bych očekával. Asi bych neočekával v tuto chvíli úplně takové to klasické, co se momentálně čeká, to znamená doputování směrem sem, ale něco napůl, protože napůl myslím třeba někde tady v tom bodě, protože když se podíváme na hodinovku, tak vlastně z hodinového timeframeu já už můžu pomalu, ale jistě zakreslovat něco takového. To znamená, jsme v nějaké, na nějaké šabloně, můžeme se bavit i o to, vlastně o tom, že jsme v nějakém wedži, v nějakém klínu, který je prostě symetrický. Tady ty doteky, tady vlastně zde málem, že jo, samozřejmě, tady určitě, tady mega, a vlastně i tady ty doteky, takže zde, potom tady, a pak vlastně v tom swingu jsou prostě jako velmi pěkné, jo. Takže my jsme sice z hlediska daily všichni nakloněni pro ty shorty, ale já si vždycky říkám ze zkušeností, bohužel někdy bohu dík, aby to nebylo trošičku jinak, aby to vlastně nebylo třeba tak, že by ten eurodolar to mohl vlastně zahákovat o trošičku takzvaně dříve, takže on, aby to nakonec nedopadlo tak, já tady vlastně vrátím tu stěnu, já jsem si jenom potřeboval trošku pohnout s tou cenou, takže ta je zhruba tady, že samozřejmě, jasně, potvrdíme to, co všichni jako teďkom si myslí, že ví, že mají pravdu, a pak bychom to mohli možná trošku zvrátit. A vlastně tady ten zvrat by mě bavil, protože v momentě, kdybychom jej docílili a dokázali ho docílit až tak daleko, že bychom vlastně prošli přes tuto stěnu, tak by ten eurodolar začal být jako pekelně zajímavý a určitě ho budeme řešit na analýzách a budeme vlastně řešit nějaký konkrétní struktury a vstupy. Takže samozřejmě eurodolar je něco, co sledujeme všichni denně, je to takový denní chleba, každý sleduje eurodolar, každého zajímá, kam půjde eurodolar samozřejmě. A myslím si, že teďkom převažuje jako příšerně moc ten short, který se vlastně nabízí. Je to zcela jako jasné, že to každý teďkom vidí silně do shortu, ale chtěl jsem jenom ukázat nějaký jiný pohled, aby to nebylo třeba mírně jinak. Samozřejmě, i když to bude tak, že dopadneme až sem, no problém, protože vlastně i tahle situace, která by se dokázala zahákovat tady, bude taky zajímavá. Ale vždycky je možná o trošku zajímavější ta situace, která nás třeba malinko překvapí a není to zrovna situace, kterou třeba přesně očekáváme, což je tento scénář. Vždycky to mám trošku radši, takže jsem připravený i na ten scénář, že bychom mohli už třeba zkusit, aspoň zkusit, zabrat někde tady, to znamená okolo kurzu 1,09, třeba 10. A to je do mě dneska všechno. Twitter, eurodolar. Hezký večer vám přeji.